panika na ledě. Panika na ledě. Co se ukrývá pod ledovcem? Dávej pozor a zachraň všechny tučňáky. Panika na ledě. Kosatka čeká na svou příležitost. Nedej jí šanci a vyhraj. Kdo pak se to plazí? Červíci Squirm. Posouvej malými červíky a nazbírej co nejvíce jablíček. Červíci barevní zábavu připraví, s červíky malými hraj si teď. Přináší All Toys.